Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás opět tady u mě na Hof Bergmann na německém hospodářství, kde se snažím vydělat na vinice a vinařské závody. No a než se k tomu dostaneme, než si je budeme moci pořídit, tak samozřejmě jednak tam uděláme prohlídku, exkurzi, kterou jsem slíbil. No a hlavně na to musíme nejdříve vydělat, takže plán máme takový, že dneska budeme poprvé prodávat naše čuníky, které povezeme na Jatka k řezníkovi, aby tedy ty čuníky zpracoval na maso, které následně prodáme. No a další v našem plánu nějakých výnosů a výdělků je rozjet pivo, tedy vaření piva v městském pivovaru, což by bylo ideální, kdyby jsme mohli uskutečnit už letos na podzim. No ale uvidíme, jak to půjde. Zatím to vypadá, že by tomu nemělo stát úplně nic v cestě. Otázka je, za kolik to pivo, které uvaříme, vlastně budeme prodávat. No, to se všechno uvidí. Tady pohledem vlastně na minule nedokončenou práci, to znamená, tady sklízím na zakázku, no s tímhletím se moc nevytočím, nevadí, já to takhle vezmu, jak mi to půjde a potom se tady vrátím. Tohle to je zakázka, kterou tady dělám pro jednoho místního zemědělce, farmáře, sedláka, jak chcete, který tady má jetel, který nepotřebuje, no a tak jsme se domluvili, že si můžu ten jetel vlastně posekat, že tím pádem on bude mít aspoň postaráno po tady tu část jako bílouky nebo pole. No a já budu mít jetel do kompostu. No a jak vidíte, pořídil jsem ještě jednu novou vlečku. Místo té jednonápravové, kterou jsme zkoušeli minule, tak jsem si říkal, bylo by dobré mít nějakou dvounápravovou, takže mám tady to BSS-ko, které si tady zrovna i na statku nechám. Bude vhodnější i třeba na ať už plnění krmivem, šrotem nebo čímkoliv. Vidíte, že už mám plno. Samozřejmě, že hlavním úkolem dneška jsou ty prasátka, takže určitě se k ním dostaneme. Nemusíte se bát. Já jenom aspoň jednu tu vlečku odvezu. Tamhle naproti mám plnou ještě tu původní vlečku, takže vidíte, je tady co dělat, ale pojďme si ještě odvést tuhle tu jednu vlečku společně do kompostu, protože mám i ke kompostu nějaké novinky, tak odpojíme a pak mám ještě i nějaké novinky k tomu, co se dělo na statku. Teďka úplně nevím, jo, už se to odpojilo, výborně, už jsem měl obavu, že mi to nepůjde. Tak já si tady s tou řezačkou někam uhnu, protože aktuálně teď budu potřebovat sednout do traktoru a zavezeme si jednu vlečku do kompostu. Tak, nastoupit, nastartovat, výborně. No a budeme to zapřahnout. Samozřejmě taková ta vlečka s tím tříbudovým uchycením, nebo jak se to jmenuje, prostě to, co se dřív dělávalo a já s tím neumím couvat, takže bude to zase zajímavé. No ale pokud si nějakou takovou starší vlečku, nechci do ničeho nového, moderního, tak to prostě takhle je. No a jsou dvě varianty, buď to se s tím prostě budu muset smířit a víceméně se s tím takhle trápit, anebo se to naučit, no. Samozřejmě ta druhá varianta by byla lepší, by byla jaksi i pro vás, jak se říká, divatelnější, ale nevím kolik času, kolik desítek, ne listových hodin bych musel tomu nácviku věnovat. A ještě by to chtělo nějakého učitele, jakože z vlečkové autoškoly, který by mě poradil, jak vlastně na to. No, uvidíme, já si myslím, že na to, na co to potřebuju aktuálně dneska, to znamená na navážení do té kompostovací jámy, to úplně stačí, protože ona je průjezdná, takže já pokud tam nějak vyloženě blbě nenajedu, tak couvat nemusím, pěkně projedeme, budeme odsypávat. Proč to vlastně dělám teď a proč tím začínám, protože já si chci vyzkoušet, jestli ta vlečka je na to vhodná, jestli to půjde, jestli bude správně fungovat. No a současně s tím chci poděkovat Tomáši Cintulovi, protože ten mi odpověděl na můj dotaz, jo, teď jsem to málem přejel, takže momentíček.
Tomáš Cintula mi odpověděl na můj dotaz, jak je to s tím kompostem tady na Hof Bergmann. No a dozvěděl jsem se podstatnou informaci, že byť to píše lisování 100%, takže trošku jde o chybu v tom popisku, že je potřeba i tady tuhletu řezánku na ten kompost, je potřeba také lisovat. Takže tímto děkuji Tomášovi za užitečnou informaci, protože já bych se samozřejmě potom divil, proč mi to nejede, proč se mi z toho kompost nedělá, no a bylo by to právě tím, že bych to neměl slisovaný, že jo. No a pak mi ještě také napsal, že je potřeba i samozřejmě to potom zaplachtovat a nechat to nějakou dobu prostě pracovat, kvasit, nebo jak bych to nazval. Takže to je vlastně k tomuto, co se týká kompostu. Pak jste mi ještě psali ohledně vlastně záhonku, k tomu se dostaneme za chvilku. Já teď se tedy pokusím, jo aha, tak tato vlečka bude i dobrá v tom, že ona umí sypat samozřejmě nejenom dozadu, ale i vlevo vpravo. Já teda jsem si najel už tak, že bych chtěl dozadu, a ona zase dozadu neumí, nevadí. Tak si dáme to sypání vpravo, no a jdeme to tedy vyzkoušet, jak to bude funkční. Už to sype, no. Ale jo, to nějak bude. Já to v podstatě můžu takhle vlastně sypat do středu na tu hromadu a pak to budu nějakým způsobem rozjíždět. Asi normálně traktorem, nebudu na to pořizovat nějaký speciální zařízení, tak super, krásně se ta vlečka i zavře. Takže já jsem s vlečkou spokojený, myslím si, že to byl dobrý nákup. Čím já pojedu odvést ty prasátka, vezmem na to New Hollanda, tohle nechám tady, protože já samozřejmě budu pokračovat s tím jetelem. Možná, že spolu ještě budeme pokračovat v dnešním videu, třeba na závěru vidím, jak nám půjde ten prodej těch našich prasátek, ale pokud ne, tak já tady ještě určitě mimo záznam budu pokračovat, abych si to tedy splnil. No a také mi Tomáš Cintula ještě psal, že do toho kompostu opravdu lze použít i tu slámu, to znamená, že já část slámy uskladním na podestýlku a část asi navozím do kompostu, protože tolik slámy zas potřeba nebude, už nějakou mám a přece jenom ty prasátka toho tolik až zase nepotřebují. No a teď se vracíme k tomu, o čem jsem mluvil, k záhonku, ke králíkům, tak tady chci poděkovat Starkinsonovi, ten mi napsal, že králíkům se dává salát a že je dobré ho pěstovat tady na tom záhonku. Já jsem tedy změnil, místo okurek jsem si tady zasadil salát a tenhle salát budeme dávat králíkům. A pokud jsem to pochopil správně, tak právě ta část popisku toho dalšího žrádla pro králíky, nebo jak bych to řekl, tak je v podstatě něco takového, nějaké tady ty výpěstky, protože ještě mi také psal Tomáš Cintula, že se králíkům dá také dát úroda jablek, které vlastně jsou tamhle na zahrádce, na té malé zahrádce, kde jsem ještě nebyl, ale která také, myslím, patří ke statku, pokud ne, dá se přikoupit a dají se tedy na ovocných stromech potom trhat jablka a ty se dávají králíkům, což může být třeba zajímavé do budoucna, teďka prozatím ne, teďka jim udělám ten, nebo vypěstují ten salát a třeba dejme tomu další sezonu bychom jim dávali i jablíčka, ale uvidíme, jestli se mi bude chtít starat se o jabloně, o ovocné stromy, teprve se rozmyslím, ještě nejsem úplně rozmyšlený. No a já teďka hlavně si musím vzpomenout, kde já, že mám vlečku, přepravní vlečku na naše prasátka, protože dneska bude první premiérová záležitost, co se týká prodeje našich prasátek. Já jsem říkal, že se chci postupně dostat do té fáze, kdy vlastně budeme mít už vlastní chov, to znamená, že postupně budou nám z našich malých selátek růst prasnice, budou nám rodit další prasátka, no a my budeme potom už ty prasnice, které budou starší, prodávat, no a samozřejmě podle toho, jaký bude zájem, tak se můžou prodávat i selátka. Aha, tamhle je, já jsem to přejel.
tedy mladá prasátka. To se všechno uvidí, každopádně měli bychom se pak dostat do toho cyklu, že už budeme mít jenom vlastní prasátka, takže ten zisk potom bude samozřejmě daleko, daleko větší, než teď, když jsme za nákup těch prvních prasátek platili nějaké peníze. Ty naše vlastní nás samozřejmě budou stát pouze náklady na krmivo, na práci, čas a tak dále. Teďka samozřejmě nebude ten zisk ještě tak velký, jako bude v budoucnu, ale víceméně, když už to vezmu tak, že už jsme ty peníze vydali a už je na účtu nemáme, tak vlastně cokoliv, co teď prodáme, tak je nám do plusu. Takže uvidíme také, jak to půjde z hlediska nějaké rychlosti zpracování toho masa. No a hlavně potom, kde to maso budeme prodávat a za kolik. Tak, tady si tedy půjdu jednak otevřít vrátka k těm prasátkům. Tak. No, teďka tam zase musím nějak, chtěl jsem říct šikovně, nešikovně nacouvat spíše než šikovně. Dobrý. No a já teď ještě takhle. Já teď si zkusím ještě jeden pokus. Ano, je to opravdu lepší, protože radil mi jeden z farmářů, který svého času hrál také na volantu, tak mi radil, že co se týká vlastně couvání, tak je lepší couvat vlastně normálně na šipkách na klávesnici, protože ta citlivost je tam úplně o něčem jiném, než je tomu na tom volantu. Takže teď jsem to zkusil, je to fakt lepší, možná, že i ty starší vlečky s tímhletím půjdu ovládat lépe. Uvidíme, postupně vyzkoušíme. Tak pojďme se podívat do našeho chovu. Tady to vidíte, tady ty prasátka na výkrm, to už jsou naše prasátka, ty už se nám narodili. No a tady máme prasnice. Část prasnic jsme nakoupili, část prasnic jsme už zase vychovali z těch prasátek, které jsme kupovali na výkrm, takže tam je to tak plus minus rozdělené. Teďka nevím, myslím, že jsme měli 50 prasnic. Nevím, teď jsem si to nepoznačil. No každopádně, co jsem si poznačil, takže chci prodat první 30 prasátek. No a naše vlečka má kolik? Tak, kolik nám tam? 13 nám tam vejde, tak to jo. Takže dáme přesunout na přívěs. Takže když je to po 13, tak já možná to změním trochu v tom, že nebudu teď tam vozit teda dvě vlečky. Já tam vyvezu tu jednu vlečku, těch 13 prasátek, a uvidíme, kolik z toho bude masa. No a podle toho se potom můžeme řídit, podle toho, kolik masa dostaneme na jatkách a kolik potom dostaneme za to maso prodané. Já se ještě chci podívat taky, kolik to vlastně za tu masičku bude, nebo respektive hlavně kde, protože já ještě nevím, kolik z těch prasátek se toho samozřejmě vyzíská, ale to maso už by tady někde mělo být samozřejmě vidět. Tak, vepřové maso. Vidím dokonce, že i hovězí a drůbeží, takže i to se dá, jak vidím. No a králík dokonce také se dá, takže, jak jsem říkal minule, co nespotřebuji na vlastní spotřebu, tak můžu i prodávat, takže to jde taky. No, nás zajímá vepřové maso. Vepřové maso chtějí v pivnici u Meký a ve vesnickém obchodě. Takže uvidíme, buď to budu prodávat podle ceny, anebo je podělím půl na půl, aby i v pivnici měli také masa dostatek. Mrkneme se, když si to označíme, to místo, kdeže to ta pivnice vlastně je. Kde je obchod, víme, tam není problém, ale mě zajímá ta pivnice. Jo, tak to je ta pivnice, kde jsme byli za zábavou na pivečku a domluvili jsme se, že jim tady budeme prodávat naše pivo, až ho vaříme. Takže tady sem bychom dodávali i maso. Tak tady samozřejmě se to nebude dodávat v tak velké množství, protože tady to mají vyloženě na vaření, na jídlo, ne na prodej. Takže já se tady půjdu zeptat slečny barmanky. Tak, slečna barmanka mi zavolala provozáka, s tím jsem se domluvil a říkal, že určitě rádi budou odebírat domácí vepřové, takže
Tady to máme domluveno, no a v podstatě teď už se vrhneme na ten prodej. Budeme si ještě zkontrolovat, jestli je tam máme, já už jsem si to zavřel, no ale já myslím, že už je tam jsou. Tady si to zkontroluju, tady bych to měl vidět. Jsou tam čuníci, paráda. No a my jedeme tedy k řezníkovi na jatka. Já doufám, že cestu si pamatuju, že to trefím. Pokud ne, tak mrknem pak do mapy, ale já myslím, že vím, že to tam bylo v té zatáčce. Jak jsme jezdívali směrem do toho mlýna, tuším, tak někde tam to bylo. No a kudy mu to mám navést? Přímo asi, tady žádnou rampu nemá, takže zřejmě přímo sem do těch vrat. On si to převezme. Tak. A kdyby ne, tak nám řekne, kam to máme přeparkovat. Tak, jak tam s tím? Zase zkusím nějak najet. Ještě si musím tady to trošku poštelovat, protože vidíte, nějakého manipulačního prostoru tady teda moc nemá. Ještě, že jsem nemusel tady jezdit s nějakým velkým tahačem s návěsem se zvířatama, to by tady bylo asi zajímavé. A na to možná už není vybaveno takové velké množství zvířat, takže tady by možná ani nepřijal nikoho dalšího. No, pojďme se podívat teda, jak to bude fungovat. Tak, vystoupíme, budeme pozdravit. Servus. Servus, tak tady to vezu. 13 prasátek, tak jak bude to s tou vykládkou? Tady je nějaká ikonka, pojďme se tady mrknout. Co pak je tady to? Aha, takže by se to muselo navážet se mnou. Je to možné? Tak šéfe, kam to chcete? Tamhle? Co? Servus. No servus, no, ten asi nic jiného neumí, dobře. No tak to zkusíme, no. Tak dobře, tak jdeme to tedy zpátky složit. A já to zkusím tady, jak je ta zvířecí tlapička. Tak najedeme tam. Je fakt, že sem by se pak i lépe najíždělo, pokud by to se opravdu vykládalo zde, no, tak uvidíme. Teď se v podstatě ukáže. Jo, je to ono, takže tady se to vykládá. Aha. Hoho, tak podívejte na to. On dokonce bere na jednu vlečku pouze 10 kusů prasátek, takže to je trochu jak akce v hypermarketu, kde udělají akci na nějaký výrobek a řeknu vám, že maximálně si můžete koupit 10 kusů. No, dobře, pojďme to tam vyexportovat a ty 3 prasátka holt ještě zůstanou chvíli ve vlečce. Já je pak, až zpracuje část těchto 10, tak potom tyhle ty prasátka tam samozřejmě ještě vyexpeduju. No a mrkneme se, jak to tedy vypadá s obsluhou téhleté výrobny tohoto řezníka. Vepřové maso. Tak vidíte, že z jednoho čuníka budeme mít 500 litrů masa. No, tak zase na druhou stranu není špatný biznis, protože 1000 litrů je ze 2 prasátek. A pojďme se podívat ze 2 prasátek a no, podívejte na to. Za 2 prasátka bude mít nějakých 3900 nebo 3700 euro. Takže prasátka, to je dobrý biznis. Protože já jsem se domluvil, že můžu tady nechat tu vlečku, protože aktuálně nikdo jiný prasátka nepřiveze. Takže já vlečku nechám tady. A my se s traktorem vydáme směr prohlídka zahrádky. Já nevím, jestli my se na tu zahrádku dostaneme, protože ona není naše. Takže zhruba víme, kam máme jet. Tak jedem onem rychle, pokud můžem. To tady neblokujem. No, mrkneme se na zahrádku a pak si dáme ještě chvilku sklízen jetele. Tady odbočíme. Ano, ty cedule, ty jsou tady nové, ty tady nebývaly. A nebo jsem si jich nikdy nevšiml. To je
ještě další varianta, ale nemyslím si. Aha, já jsem se nechal zmáct tady tím kolegou a zatočil jsem dřív, než jsem měl, ale nějak se tady odtud vymotáme. Doufám teda. Až kam jsme se to dostali vlastně. No, ten nám tam dobře vjel. Tak a já doufám, že jsme na cestě. Ano, tam je bioplynová stanice, která nám jednou bude patřit. Ideálně už letos na podzim. Ale jinak já ještě budu muset zjistit ponovu, co vlastně pivovar bude potřebovat. A eventuálně pokud bude potřebovat stále nějaký ten bioplyn, tak on se dá, myslím, i koupit. Nicméně já mám tedy z dědictví dva nějaké obrazy. Netuším, jakou mají hodnotu, ale dali by se použít, dalo by se to prodat a přispět tím na tu bioplynovou stanici. Vůbec netuším, jestli by mi pokryli vlastně celou tu bioplynovou stanici, celou tu kupní cenu nebo jenom část, to bych zjišťoval, ale to zjistíme na ten podzim, to si myslím, že teď nemá smysl to nějak aktuálně řešit. Tak kde pak je ta zahrádka? Tady ne. Podle mapy tady někde by to... A tady, to bude asi ono. Jo, jo, tady to vypadá, že to je ta zahrádka. Já tady pustím ty protijedoucí vozidla. No, už tady díl čekat nebudu, to bych tady se načekal. Tady to parknem. No a budeme se podívat, jak to teda vypadá. Jak říkám, zajímají mě hlavně ty ovocné stromy, protože... Jo, tudy se chodí. Nedá se tam dostat, ale podívejte, ty ovocné stromy tam jsou, takže bylo by to dobré. Záhonku je tady taky dost. Dobře, budem o tom přemýšlet, uvažovat. Každopádně napište vy do komentářů, co si o tom myslíte, jestli pořídit tuhletu zahrádku pro vlastně krmení pro naše králíčky. No a podle toho, co mi napíšete, tak se zařídíme. Ona ta zahrádka asi nebude nějak příliš drahá, zjistím kolik, ale není to nějak extra velký pozemek, takže na to bychom měli mít, to by nemělo být až tak drahé, že bychom na to museli začít teprve vydělávat. Tak, já teď káním Holanda, hodím tady zpátky na statek. Nechám ho tady. Tak. No, každopádně teďka sjedeme tady s touhle naší novou oblečkou, která se osvědčila, tak sjedeme tady vedle na louku s jetelem a budeme pokračovat ve sklízni. Tak, se tady nějak vymotat, ona přece jenom ta vlečka je trochu delší. Co hlavně je u ní dobré, tak má větší kapacitu, než má ta vlečka, kterou jsem používal minule. Tak. A já si myslím, že i za tou řezačkou nevypadá zle. No, já myslím, že je to fajn. No, budeme tedy pokračovat. Jinak mi Tomáš Cintula ještě psal, že v podstatě je úplně jedno, jestli to vezmu ten jetel tou řezačkou, anebo sekačkou na trávu. Že do toho kompostu mi to půjde tak jako tak. A že se to běžně v zemědělství takhle dělá, že jak řezačkou, tak sekačkou. Zřejmě kdo co má k dispozici, to si použije. Tak, no a já to budu
objíždět takhle sem tam. Tady já nevím, jestli já jsem dodělal ten pruh, víceméně dodělal. Tak, tady budu takhle nějak najíždět. Tuhle tu vlečku, co jsem tady nechal, tak tu si odvezu potom ještě zvlášť. Viděl bych to asi na nějaký závěr té sklizni. Jinak tohleto políčko se mi celkem líbí tou polohou. Jednakže je hned tady vedle té bioplinky a v podstatě je obklopeno těmi našimi poli tady vepředu a tady vlevo. Takže pokud budu kupovat v budoucnu další pole, tak tohle bude určitě na řadě jako první. My jsme to měli takhle pěkně u sebe, logicky. A vidíte, ono je to velice rychle naplněné, ta řezačka. Já si tady pak na konci ještě potřebuju trochu nadjet, protože se tady s tím špatně točilo. No i když to vezmu teďka takhle, tak bych měl vlastně sebrat to nepoposený. No, že to tady bude asi stejný. Budu to brát takhle a pak tady ten zbytek, který mi tady zbyde, zbytek, co zbyde, tak potom dodělám úplně na závěr. No a vidíte, už zase bude plno. Tak ještě kousek, ještě trochu. Tak, tam 100%. Zkusím s tím trošičku souhnout. No. No, přece jenom jde to trošku líp těma klávesama. Tak, odpojíme. Doufám, že jsem si tu nechal dostatek prostoru pro nájezd tím traktorem, já doufám. Nebo takhle, myslím si, že ano. A uvidíme. Tak traktor máme tady za rohem. Takže si spolu ještě vyvezeme jednu vlečku. A pro dnešní video to bude všechno. No a příště už bychom si tedy jeli pro hotové maso. Udělali bychom první prodej vlastního vepřového. Začneme se opět starat o naše políčka, které jsme sklidili. Tady políčka po ječmenu a už nás taky bude brzo čekat sklizeň pšenice. To ještě asi ne v příštím díle, i když uvidíme. Ale myslím si, že i kdyby už to ke sklizni bylo, tak že to úplně nebudu stíhat dělat všechno najednou. Takže to by bylo asi potom v tom dalším díle. No a víte, že máme ty políčka dvě s tou pšenicí. Jedno je tady takové hodně velké vzadu, takže na to mám domluveného brigádníka. To nebudu dělat sám. Takže na to se také můžete těšit. No a co se týká polí jako takových, tak samozřejmě já už tady ty pole potom ječmeny mám nachystané přímo na to, že můžu začít s orbou, ale protože jsme, nevím, jak jsme na tom s vápnem, já myslím, že jsme vápnili minule, ale zkontroluji, než bych šel do orby, abych měl eventuálně povápněno. Pokud vápno bylo a nebude potřeba, tak v tom případě bych před orbou navezl buď mrvu nebo močůvku. Už by tam mělo něco být. Já bych samozřejmě v prvé řadě asi začal tou mrvou. Vidíme, jak to vyjde. No a už bychom si pohnojili první fázi hnojení teda z vlastních zdrojů. Tak, tady si teda zase musíme nějak najet. Já to zase budu sypat zprava a příští vlečku pak pojedu tady z druhé strany a budu sypat doleva. Tak, já si hodím ještě nějakou
nějakou pomalejší rychlost na tempomatu. Stůj, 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 ještě nejdřív si tě potřebuji nastavit, ještě mi nikam nejezdí. Tak, já bych to viděl takové, zkusím tam dát 3 km v hodině, případně to můžu upravit v průběhu, když uvidím, že je to moc pomalý. A já myslím, že je to dobrý, že je to akorát. Jo, to je ono, paráda. No a teďka to začnu trošku rozjíždět, takže toho se v podstatě můžeme rozloučit. Přemýšlím, jestli mám třeba něco většího, těžšího, ale úplně teď nevím, jestli jako ten New Holland je možné, že je větší to a těžší. To neříkám, že ne, ale úplně zase jezdit se mi s ním teď tady nechce. Takže já to zkusím tím Fortschlittem, uvidíme, jak to půjde, jestli tam nezůstanu viset. Pokud ano, tak pak bych zkusil tedy New Hollanda, anebo ještě tady máme toho John Deera, tím by se dalo taky. No, pojďme to zkusit, ale jo, já myslím, že to půjde. No zase přece jenom ta řezánka z toho jetele nebude tak nepodajná, jak tomu bývá u řezánky z té kukuřice. To nás samozřejmě čeká taky na podzim. Máme 2,5 kukuřicí, ale já bych chtěl využít k tomu tady to zařízení, do kterého můžeme řezánku nasypat a přímo tam nechat vykvasit na siláž, že bychom to nemuseli dávat do silážní jámy. Jenom budu muset zjistit ještě, jak se to používá a jak se to chystá. No ale vidíte, že to lisování jde úplně perfektně, aspoň já jsem s tím spokojený. Takže pohledem tady na tuhletu činnost lisování řezánky na kompost se budu s vámi loučit. Já vám děkuji moc za to, že jste video zhlédli. Děkuji za vaše rady, které jste dali ať už v minulosti u kterýchkoliv jiných videí, nebo třeba které přidáte ještě i pod toto video. Samozřejmě budu rád za lajky, za komentáře. No a popřeju vám, ať se vám na vašich farmách daří, ať vám vaše farmy skvětají, no ať vás baví také má videa a já se budu s váma těšit na viděnou, naslyšenou, zase tady z Freeligu, anebo z jakékoliv jiné série na mém kanále zase. Ahoj!